Pardon lidi, dlouho jsem nenatáčel, já vím, ale čekal jsem 25 dní na tady ten balíček, který je k natáčení. A fakt 25 dní psali, že to přijde za týden. Nemysleli za 3,5 týdne. No tak jdem se na to vyhnout. Počkej, uvidíte mě. Tak já vám to trošičku přiblížím, tak chvilku počkejte. Aha, zjistil jsem, že takhle to přiblížit nejde, jak já natáčím, takže budu muset stát. Ještě jsem se na to nedíval, to je vidět. Čekat, jdeme minutku. Tak a už bychom se měli do toho. No ok, tak bez problémů úplně, ne? A fakt já už chtěl natáčet takhle jakoby, ne bez stylu, ale prostě se světlem. A chtěl jsem se vám už dneska ozvat, že jako to, ale zrovna to přišlo, takže. Dobrý, tak použijeme ještě na kousíček tady nůžky. Tak i ta krabice vypadá mega pěkně. Tak, jsme se do toho takhle dostali. Tak já zkusím. Já vám to střihnu, až tam budu tak lehce. Lidi, říznul jsem se, tak já se jdu udělat kapesník, teď celý teče, tak rychle to někde nekápne. No jo, to jsem prostě já. Dělej už to rozjízdně. Tak. A jo. Jen prostě dělej tak pevně asi, aby se tomu nic jako nestalo. Tak. Ojojoj. Dobrý, vysušený, už to neteče. Nebo takhle. Bože. Tak za mě dneska bude celý vyločovat kapesník. Bože, proč jsem celý od krve, proč jsem mi na druhý ruce od krve, pane bože. Se musím ale sundat, to teďka neudělám. Já nechci. Já si to nějak udělám a potom se vám ozvu. Tak už, teďka jsem to dělala 5 minut, už to tak moc neteče, takže se zaostří. Úplně ne. A už tady lehce. Vidím. Tak, to obrátím takhle. Řekli mi, že budu muset znova vyzvat. Ale takhle to dělá. Já bych se do toho otřel. Proč to zase začíná? No prostě budu tady třeba 10 minut s tím kapesníkem, nebo 5. Tak lidi, už mám neteče, už jsem si to udělal. No, už jsem si rozbalil tu krabičku. Takhle. Ale tady vám řeknu rozměr. Tady obrázek i takhle. Může to mít velikost 12 cm, 39 cm a 63 cm. Tak. Lens. Jasně, jasně. Jo, tak jdem se do toho nějak dostat. Co se dělá tady? Dobrý, už furt to neteče. Ne. To je další lep.
Já se nechci zničit. To je jako na nošení. To je jako... Reklamy mi to tam má, že... Neříkej mi, že to zboklo tu krabicu ničím zbytečně. Ne, ničím zbytečně. Pokusím se co nejmíň zdevastovat. Ježiši, já musím ještě tohle, jo. Teď jsem se máme fiknul ten karton. Chvilku počkejte. Tak, už to mám. Takhle. Už to mi chce vidět, tak já se takhle stoupnu sem. Vy to uvidíte první, ty světla, já to ještě nevidím. Počkej, nevypadne z toho něco. Jak to je kvalitně zabalený. Tak, tady vám ukážu. Tady to mají repráky. Jasně. Tak to bude dlouho nastat. To bude taková skládačka. A já jsem si tady dal o něco úplně do kotníku. Já se ji vždycky položím, nějakou věc to vytáhnu a dojdu k vám. Tady bylo takhle hezky v pytlíčku toto. To je podle mě na stáhnutí tamto, aby jsme si nastavili podle telefonu. No, mám krásnou nálepku. Tak. Pytlíček hodíme sem. A takhle. Padá toto. Bum. Tak, to si odložíme takhle sem. Teď. Nevím, jestli se... Jo, tak. Držák, hezky s tím logem, nevím, jestli to má být tak. Asi jo, co? MG. Vy to máte jako MG, ale já to mám úplně divně, ne? Ne, vy to máte dobře. Jo, to zkusím povolit. Yes, tady to je. Stálo, si dáte, táhnete. Ne, tak to já to nechápu. To úplně nechápu. Jdeme to si odložit. Teďka si vytáhnu to tok. Tak to nevím, na co je vůbec, to je taková kouzelná urka. Takováhle tyčka. Tak. Jo, počkej, já jsem myslel, že chci dát střih, ale já ho vlastně nepotřebuji. Teď se odložíme. Vezmeme nějakou velkou. Jo, to je podle mě na nastavení té výšky. Takhle je to na max. A teď se dá asi povolit nějak. Tak, takže takhle to vám to přijde, jestli to koupíte takhle náze. Se vám nějak zmáčknu. Jo tak. To je stojánek. Si ho můžete jako dát výš. Nebo takhle. Tak. Yes. Je takhle, dobrý. Tak ho, počkej. Ještě opatrně. Pro jistotu opatrně složíme, nevím, odkud to až přišlo. No, z Číny to určitě není, nebojte. Aha, to už rovnou musím vytáhnout to světlo. Pro boha.
tak já se tady do toho nějak pokusím dostat. Hnedka, co jsem to stříhnul, jsem se do toho dostal. Takhle. Hlavička se vejde akorát. Kabel takovejhle. Hej, má to tamhle i... Yes. Tady se... Počkat. Zapnete, to je červený tady. Nad tím červeným je minus. Tady to zapnete, tady je minusko. Tady je nějaký otočení, nevím. A tady je plusko. Takže tak, světýlko vypadá. To štípe. Takhle. No dobrý, jak ho záběr. Já se pokusím nějak složit, už to video má 11,5 minut, tak já se pokusím nějak složit. První část namontovaná, to je toto. Tak. Takže první část namontovaná. A teď tam s něma vůbec nevím. Víme, že tohle má patřit k sobě. To je součástka z tady z toho pytlíku. A tady to je ta kouzelná hulka. Zjistil jsem, že tady ta součástka má být s kouzelnou hulkou a tohle. A má to být tady. A kde má být ten držák na mobil? Kde má být ten držák na mobil? Tak už mám ten držáku. Tak, ale ještě to nějak zapojit. Tak já to jdu tamhle zapojit. I tam takhle. No to je jedno. A tam už to bude svítit. Takže schválně, jestli poznáte nějaký rozdíl. Jestli ne, tak to budou vyhozený 600. Tak se ještě upravíme. Čau. Tak už je to takhle pěkný. Tak už je to takhle hezky nasvícený. Tak já to schválně vypnu, jak to bude, a potom to zapnu. Teď to je takhle vyplý. Tak, zapnu to. A teď, to je takhle nádherně osvícený, zaplý. To tady v tom ovladači zkusím ještě přeměnit. Teď jdu na minus. Tak takhle je to na 2 minus, když vám to přijde. Já bych teda počkat, ještě jeden plusík. A takhle je to dobré na takový to natáčení. TikToku a takhle. Počkat se tady, tak to zkusíme. To mění barvičky. Tak. Jo, a tady to je... Jo, a tady to je maximum. Jo, a takhle vás připravím na takové jedno videjko, který chci, aby vyšlo zítra anebo ve středu, protože já už ho chtěl vydat dneska, ale to, no oni mi psali potom, že už to přijde jakoby dneska. Jo, ale a já to chtěl vydat dneska a ono to přišlo takhle pozdě, takže a já už jakoby něco teďka mám jakoby, takže to bude buď to zítra, anebo až tu středu, takže pro tady to videjko testovací by to bylo všecko. Čekat, vyplý. Úplně hnusný. Zaplý. Vidíte to v mých očích? Nevím. Počkat, já to takhle. Takhle to vypadá. Jo, takže pro toto videjko to bude vše. Pokud se vám dnešní videjko líbilo, tak určitě dejte lajčisko, odběrsko a sdílejte to kámošům. Čau.